Epicana proto, abychom mohli pomáhat dětem nemocným epilepsií a konkrétně syndromem Draveta. Tady chodí holky. Nebo si dáme, protože to dost záleží na tom, kdo člověk jakou má sílu. Jo, takže někdo do začátku sílu nemá. Vlastně můžete poskytnout těm rodinám, protože my jsme tady slyšeli, že bychom lékaři na domluvě s rodičema, jestli se jim dopřední. Specifický ten syndrom Dravetové oproti třeba jiným druhým uvozovkách. They are normal, discover of condition. But the epilepsy, as you have... Víš, co je tohle? Kapesník. Beru, chyť ho do ruky. Já si ho vezmu taky. Pravidla, jak se chovat k člověku, který má záchvat, jsou de facto totožná, ať už je to jakýkoliv záchvat, při kterému dochází ke křičí. Je to spojnice vlastně mezi prstem a bradací. A samozřejmě děkujeme všem, kteří se účastnili Epicana Festu, ať už jsou to všichni účinkující, dobrovolníci, všechny stánky, které jsme tady měli, samozřejmě diváci, protože bez nich by to nešlo, a především teda týmu Epicany. Děkujeme moc, bude další ročník? No určitě, doufejme. Tak se moc těšíme. Naschledanou. Děkujem.